dnes máme takovou speciální neděli. Jednak je to neděle, která je součástí týdne modliteb za jednotu křesťanů. Jednak je to neděle, kterou papež František vyhlásil jako neděli Božího slova. A jednak je to neděle, ve které slyšíme příběh pokračování povolání učedníků. Jestli si pamatujete, tak minulý týden jsme slyšeli o Janu Křtiteli, který se zachoval jako opravdový učitel, protože místo, aby o Mesiáši vypravoval svým žákům, tak v nich vzbudil zvědavost a oni se sami vydávají za Ježíšem, stráví s ním nějaký čas, naváží s ním osobní vztah. Každý z nich měl ten osobní vztah opravdu jiný a unikátní. A tím je vlastně získá. Ježíš je získává, protože oni opravdu už o něm neslyší jenom vyprávět, ale poznají sami, že on je Mesiáš. Dokonce jeden z prvních učeníků Ondřej utíká za svým bratrem Šimonem, kterého známe jako Petra, aby mu řekl, že opravdu poznali Mesiáši. No a dnes ten příběh pokračuje. Jan Křtitel je zatčen a Ježíš jde hlásat Boží evangelium do Galileje. A tam právě na břehu jezera vidí známé bratry Ondřeje a Petra a také Jakuba a Jana, jak chytají ryby. A on jim říká, pojďte za mnou a já z vás udělám rybáře lidí. To je ono, je to taky zvláštní, rybáře lidí. My si představíme tu síť, jako kdyby měli chytat lidi do sítě. A ona to opravdová síť je. Já jsem si tady takovou síť namalovala. V jejím středu je Ježíš. A tady máme toho Jana, jak posílá Ondřeje. A Ondřej potom přitahuje Petra a Petr další a další. A ta síť se vlastně rozšiřuje. No to není o tom chytání těch lidí, ale ono je to tom přitahování těch lidí ke Kristu. A my jako křesťané opravdu takovou síť tvoříme. A aby ta síť byla pevná, aby byla bez trhlin, tak je třeba, aby jsme všichni měli s sebou, mezi sebou navázaný vztah. A o tom je právě možná ten týden modliteb za jednotu křesťanů. Každý z nás má k Ježíši svůj nezaměnitelný osobní vztah. A je důležité, aby jsme se navzájem respektovali. A to i mezi jinými církvemi. Protože nám jde vlastně o jednu společnou věc. A máme i jednu společnou věc. A to je Boží slovo. Tak, a jsme i u té neděle toho Božího slova. Protože to Boží slovo je pro nás pro všechny moc důležité. Láska ke Kristu, k Božímu slovu, a vlastně to, aby jsme přitahovali ostatní lidi k dobrým příkladem k Ježíši. Tak já vám přeji krásný zbytek týdne, snad se uvidíme příští neděli.